Co se aktuálně děje se slovenskou střelou? Představíme vám monumentální stroj RU800S a pozveme vás na film To nedáš 2. Luzko, už si to slyšela, že se říká, co je z hranic, to je na nic? No, to jsem teda slyšela, ale takhle v úvodu to teda není pěkný. No, ale vlastně ty jsi z Moravy, nebo ne? No přesně tak, ještě jsem z Moravy, protože kdybych byl z Prahy, tak bych řekl, jo, ten Pražák, ale my to nemyslíme špatně, my hranice máme rádi, protože my tam jedeme. Proč? Podívat se, jak se opravuje slovenská střela. Sledujete 82 let staré fotografie z výroby, ale i z počátku provozu slovenské střely. Přesně do tohoto historicky věrného stavu chtějí odborníci dostat motorový vůz řady M290 za 2 roky prací v Českomoravské železniční opravně v Hranicích na Moravě. Je poslední srpnový den tohoto roku a z prostor před Kopřivnickým muzeem Tatry se vydá ikona tohoto moravskoslezského města, tedy slovenská střela, na tahači do téměř 40 km vzdálených Hranic na Moravě, kde ji opraví. Tento vůz je ve stavu, kdy naposledy jel vlastní silou na kolejích v 50. letech a od výstavby Kopřivnického muzea v 80. letech stál tady pod přístřeškem. Jeho stav je tomu odpovídající. Když byla dělána nálezová prohlídka, tak se ukázalo, že ty vnitřnosti jsou ve velmi dobrém stavu, ale samozřejmě ta mašina není v tuhle chvíli pojízdná a cílem rekonstrukce, která bude probíhat 2 roky nedaleko v Hranicích, je vrátit slovenskou střelu do pojízdného stavu. To je jeden cíl. Ale druhý cíl je, aby její stav úplně přesně, nebo co možná nejvíce odpovídal tomu stavu z první republiky. Přípravy na odvoz sleduje nejenom řada novinářů, ale i desítky lidí, někteří se slzami v očích. Je to nejlepší, co se mohlo podařit, protože tento stroj si to hrozně moc zaslouží. Je to paráda, že se něco takového dělá v naší republice. A navíc že bude jezdit v původním stavu, to znamená s benzinovými motory a s elektromechanickým přenosem systém sousedík. Pokud si říkáte, proč slovenskou střelu na tahač nepřemístil jeřáb, což by bylo rychlejší, nešlo to. Kvůli korozi. Při zvednutí by totiž mohlo dojít k velkým škodám. Proto byl povolán tahač se speciálním podvozkem, který je vyroben a primárně určen pro přepravu kolejových vozidel. Je vybaven několika světovými rozchody světových železnic, jo? Že to je ruský rozchod a normálně běžný evropský rozchod, pak je tam i jihoafrický rozchod, takže tam jich je fakt hodně. Máme naloženo, takže míříme do Hranic na Moravě, do Českomoravské železniční opravny, kde už netrpělivě očekávají národní kulturní památku, která je ve stejné skupině ochrany jako například Karlštejn či korunovační klenoty. Přesunuli jsme se v čase do poloviny října a pozicí přímo do haly, kde se slovenská střela opravuje. Za tu dobu v interiéru proběhla řada změn. Ostatně nechme slovo odborníkovi, který dohlíží na to, aby vše probíhalo citlivě a s ohledem na historický význam tohoto motorového vozu. Tady je zajímavé, že původní okna byla vyměněna už na konci 60. let v Kopřivnickém muzeu, protože byla degradovaná natolik, že už tam nemohla dál zůstat. Byly udělány repliky, které nebyly úplně přesné, takže my vlastně teď sem vrátíme
vrátíme úplně přesné repliky těch původních oken, plus část sedadel, která chybí, budou rovněž vyrobena. Všechny sedadla budou přečelouněna a celý interiér těch oddílů bude vrácen do stavu roku 36-37, kdy slovenská Strela vyjela na naše koleje. Ta zelená barva těch potahů na sedadlech pro cestující není původní, není správná. Je zřejmé, že naši předchůdci se inspirovali sedadlem řidiče, které má vlastně původní potah, je zachováno dodnes v původním provedení a je tmavě zelené. A tak si zřejmě mysleli, že ty potahy byly světle zelené, že nebyly tak zašlé jako dnes. Jenomže ta tmavě zelená na sedadle řidiče ve skutečnosti, když se ten potah vyčistil, tak se ukázalo, že není vůbec zelená, ale že je to barva bílé kávy, což je docela zajímavé. Uprostřed motorového vozu slovenské Strely se nachází kuchyňka s přípravnou. V kuchyňce vidíte boiler Siemens Protos, který ohříval vodu. Na druhé straně v přípravně je mimo jiné i lednička, do které se instalovaly velké kusy ledu, které ochlazovaly ten prostor. A občerstvení chystala Mezinárodní společnost jídelních a lůžkových vozů, která za první republiky provozovala všechny jídelní a lůžkové vozy na území Československa. Tak, teď se nacházíme na předním stanovišti slovenské Strely, kde už vidíte pokročilé fáze rozebírání, které bude ještě nějaký čas probíhat. Pod náma se nachází ještě zavázané podvozky s původním spalovacím motorem a sousedíkovým soustrojem přenosu výkonu. Jinak postupně jsou jednotlivé díly demontovány, identifikovány a budou restaurovány. Samozřejmě tady vidíte částečně skorodovaný ten předek těch oken, protože tam docházelo k zatýkání, ale právě po odstrojení vlastně bude všechny tyhle poškozená místa budou vyvařena a vrácena do původního stavu. V den natáčení jsme byli u důležité části rekonstrukce, vyvázání podvozku slovenské Strely. Každý nese jeden benzínový šestiválcový motor s již zmíněným elektromechanickým přenosem výkonu, který vynalezl Josef Sousedík, přezdívaný též jako Valašský Edison. Sousedíkův přenos výkonu byl originální v tom, že kombinoval výhody elektrického přenosu výkonu a mechanického přenosu výkonu, což znamená z začátku, když se vůz rozjíždí, tak byl přenos výkonu elektrický, což znamená, že ten vůz se rozjel velice rychle a když dosáhl rychlosti okolo 82 km v hodině, tak se to automaticky přeplo na přímý mechanický záběr, mechanický přenos výkonu, který pak ve vyšších rychlostech je zase výhodnější pro namáhání motoru a pro udržení té rychlosti. Teď po vyvázání ještě dojde k dalšímu odstrojení skříně, ona už je z části odstrojená, ještě některé věci se budou sundavat, ještě části původního dřevěného ostění a ty věci, jako je dřevěné ostění, originální kovové díly, tak půjdou k restaurátorům na příslušné materiály a tady na místě ta skříň bude opískována a bude vlastně vyvařena a opravena tam, kde teda jsou poškozená místa. A mezi tím se bude pracovat na podvozcích, pohonu, bude se dávat dohromady vůbec ten systém přenosu výkonu a ovládání. Ve chvíli, kdy to bude hotovo, tak se zase začne skládat zpátky, což předpokládáme, že nastane zhruba tak za rok. Štěstím je, že se podařilo najít 242 výkresů k vozové skříni, schémata zapojení různých technologií a také, že se dochoval od každého předmětu alespoň jeden originální kus, podle nějž se vyrobí chybějící. Takže, až začnou odborníci slovenskou Strelu zase skládat, pozor, vlak u toho nebude chybět. Je to expresní přehled událostí na železnici. 16. listopadu byl zahájen provoz v jižním tubusu tunelu Ejpovice. Jde o nejdelší železniční tunel v České republice o délce zhruba 4150 metrů, který zkrátí jízdní dobu mezi Prahou a Plzní až o 10 minut při rychlosti 160 km za hodinu. Tunel byl však postaven pro rychlost až 200 km za hodinu. Severní tubus bude zprovozněn 9. prosince. Podrobnou reportáž, v níž si celý tunel projdeme, chystáme do příštího vydání Pozor vlak.
Výměna železničního mostu, jakou naše země doposud neviděla, se odehrává nad Rachluskou přehradou na trati Pňovany-Bezdružice. Technici na místo převezli nový sestavený mostní oblouk, ten nasunuli na původní oblouk, oba spojili a následně celou konstrukci přetočili kolem své osy. Nový oblouk poté usadili na své místo a starou část odvezli k likvidaci. Tato operace se bude opakovat ještě dvakrát, protože jde o most se 3 oblouky. Pomocí hydraulických lisů se to krokuje vždycky o jednu část, zhruba 15 cm. Ten jeden cyklus toho otáčení tak je zhruba 20 minut třeba. Oprava a rekonstrukce mostu stojí téměř 110 milionů korun. Je v tom zahrnuta i částka, kterou platí Plzeňský kraj, a to je ta nová lávka pro pěší. Po rekonstrukci kamenných pilířů bude most na počátku roku 2019 opět zprovozněn. Dobrá věc se podařila. Po roce a půl se vrátily vlaky na trať z mostu až do Moldavy v Krušných horách. Trať byla 14. března 2017 poničena sesuvem a tak byla nasazena náhradní autobusová doprava. Opravy přišly Správu železniční dopravní cesty na 64 milionů korun. Jde o technicky unikátní trať, oficiálně zprovozněnou v roce 1885, která značné stoupání překonává pomocí tunelů, viaduktů a úvraťové stanice v Dubí. Reportáž ze slavnostního obnovení provozu přineseme v příštím vydání magazínu Pozorvlak. A ještě si připomeneme z té výročí vzniku samostatné Československé republiky. České dráhy 28. října vypravili parní vlak nazvaný Pocta první republice z pražského hlavního nádraží přes Beroun, Křivoklád a Rakovník do Lužné u Rakovníka. V čele jela šlechtičná a po cestě byla připravená řada doprovodných akcí, na níž nechyběl ani prezident Tomáš Garrigue Masaryk. V závěru Expressu si prozraďme výherce 3 trik Pozor vlak za minule vyhlášenou soutěž. Mimořádná podívaná oprav kolejí v podobě prvního nasazení monumentálního stroje RU 800S v České republice se odehrála na soukromé švestkové dráze společnosti AŽD Praha. Kolos dlouhý téměř 180 metrů a vážící 700 tun zde byl použit záměrně pro jeho mimořádné vlastnosti. Kombinuje v jedné jízdě 2 stroje, které doposud u SŽDC jezdily, to znamená čističku štěrkového lože a obnovovací vlak, který by pak měnil pražce a kolejnice. Tenhle ten stroj to udělá na jednu jízdu. Posádka toho stroje je 27 lidí rakouských a 12 našich na takový typ přípomocný práce, povolení a utažení. Oprava úseku švestkové dráhy se tak oproti nasazení konvenčních strojů zkrátila o 3 dny, což byl velmi důležitý parametr. Soukromá trať AŽD Praha totiž vede souběžně s tratěmi Správy železniční dopravní cesty, přičemž ta sousední musela být zcela vyloučena z provozu. Technologický unikát RU 800S má při čištění štěrkového lože a současné souvislé výměně kolejového roštu výkon 175 metrů za hodinu. Ten stroj pracuje tak, že musí se teda navést kolejnice, které se použijou jako by ty nový, a ten stroj nejdřív vyndá starý pražec, potom odebere kompletně štěrkový lože, který vyčistí, udělá takovou podkladní vrstvu a na to už pokládá ty nový pražce a zavede ty nový kolejnice. Takže v jedné operaci ten výkon toho stroje předpokládá 2kilometrový denní výkon. Co se týká ceny, tak ten stroj tím, že kombinuje obě dvě technologie, tak ta cena nepřekročí cenu čištění a obnovovacího vlaku, takže se to pohybuje, jako kdyby se tyhle 2 stroje sečetly, ale ta výhoda je v tom, že to udělá prakticky 2krát rychlejší.
RU 800S z produkce Placer und Teuer byl do České republiky dovezen také proto, aby se s ním seznámili představitelé správy železniční dopravní cesty a nasazovali jej právě v těch úsecích, kde státní organizace potřebuje co nejrychleji provést rekonstrukce kolejového svršku a omezit tak výluky na minimum, přesně tak, jak se to děje ve vyspělých státech Evropy. Za 9 horami, za 9 řekami se nachází nádraží Velký Valtýnov. A toto nádraží bylo vyhlášeno za nejpohádkovější nádraží v roce 2017. No a co zde pohádkového nabízí, to se pojďme společně podívat. Velký Valtýnov je malá zastávka na severočeské transverzálce. To je trať z Teplic do Liberce. Je to vlastně nejdelší soukromá dráha z Rakouska-Uherska a její poslední úsek byl dokončen před 118 lety. Do toho posledního úseku patří i Velký Valtýnov a proto je z těch červených režných cihel postaven, jako jsou všechny budovy. Rozumím, Valtýnov. Moc se mi tady líbí, protože je to taková malá, malebná vesnická stanička. Jsou tady moc příjemní kolegové, milí. A milý je i zdejší Skot, který si stanici Velký Valtýnov prostě zamiloval. Taky musíme často tady odohánět krabičky z kolejí, protože nám sem chodí se podívat na vlaky. Jak už bylo řečeno, loni získal Velký Valtýnov z rukou nejpovolanějších od Zdeňka Svěráka ocenění pohádkové nádraží. Takže gratulujeme a podívejme se do okolí. Tak rád bych zmínil se o kostelu sv. Jana Nepomuckého. Tento kostel je v majetku obce a my v něm děláme různé akce, to jsou tam koncerty, svatby a tak dále. Osmiboká stavba je ve slohu barokním. Okna a portál jsou z pískovce. Portál nese znak pachtů z Rájova. Vnitřek je čtvercový se 2 kaplemi. Střední prostor spočívá na pilířích, v níž jsou niky se sochami 4 českých patronů. Svatý Prokop, svatý Vojtěch, svatý Václav a svatý Zikmund. Ještě bych se chtěl zmínit o památce nazvaná Tvrz Tlustec. Bohužel, když se za mnou podíváte, dnes už není nic k vidění. Je to smutný, ale je to tak. I přesto je tato památkově chráněná budova hojně navštěvována turisty. Počátek této stavby se datuje k druhé polovině 14. století. Kolem roku 1580 došlo k výrazné přestavbě bratry Blechty z Útěchovic. V 18. století pak pachtové z Rájova začali tvrz využívat jako sýpku. A vůbec stojí za to Velký Valtýnov v podhorském pásmu Lužických hor navštívit. Zdejší krajina plná lesů a rybníků prostě a jednoduše uklidňuje a nabíjí člověka městského. Zazvonil zvonec a naší pohádky je konec. Takže my se těšíme na příště a tentokrát se loučíme pohádkově. To nedáš. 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 To nedáš 2. To byli herci nového preventivně bezpečnostního filmu To nedáš 2, kterým chtějí České dráhy a správa železniční dopravní cesty apelovat na mladé lidi, aby na železnici a v jejím okolí byli pozorní a vystříhali se frajeřin a zbytečného hazardu. Každý rok totiž nezodpovědné chování na železnici stojí život a zdraví 35 mladých lidí. Je to, jako by každý rok zbytečně zmizela celá jedna školní třída. A témata filmu? A nevstupovat do prostoru dráhy, nevstupovat na přejezd, který má aktivovánu výstražnou signalizaci a samozřejmě to, co se občas ukazuje, zejména v létě, to znamená udělat další kolo prevence k nedotýkání se trolejového vedení, nepřibližování se k proudu vysokého napětí a tak dále. Ten vagon vypadal jako takový normální challenge. Prostě klasický to dáš.
Ležím tu už pěkně dlouho. Doktoři bojujou, ale já to chci úplně poprvé v životě vzdát. Nevím, jak tátovi vysvětlím, že Myšák to nedal. Všimněte si, jak autoři filmu jdou na mladé lidi chytře. Jejich současnými prostředky, jako jsou videa z mobilních telefonů, GoPro kamer, nechybí sluchátka na uších a tak dále a tak dále. Vyvstává ale otázka, zda na současnou mládež zvyklou na krváky zabere něco bez těchto záběrů. Není tam málo krve. A já vám řeknu proč, protože právě jsou zvyklí na ty krváky, jsou zvyklí se koukat na filmy, které mají obrovský rozpočty, kde na to mají prostředky, kde to umějí udělat. My na tohle prostředky v tuto chvíli prostě nemáme. A kdybychom se snažili, tak to bude vypadat jako divně na koleně. Proto jsme šli tou cestou těch emocí a tou cestou vlastně toho jejich světa. Snad je to osloví. Připadalo mi, že to mezi spuštěnýma závarama stihnu prokličkovat. Určitě víme, že když někdo prostě bude ty sluchátka chtít mít na uších, tak je bude mít. Když někdo prostě bude chtít jít na tu červenou, takových v uvozovkách blbečků je opravdu pořád ještě spousta. Ale jestliže se nám podaří, aby jedno dítě po shlédnutí prostě toho filmu si uvědomilo, že dělá nějakou hovadinu, buď zachránilo sebe nebo někoho jiného, tak si myslím, že to je přesně ono. Zachráníte jeden život a zachráníte celý svět, tak to jsou výborně vynaložený peníze. Film To nedáš 2 viděla už řada mladých lidí. Na rozdíl od prvního dílu se autoři rozhodli, že ji budou hned po premiéře šířit nejenom projekcemi ve školách nebo v rámci preventivních projektů, ale také jejich oblíbeným kanálem, tedy přes YouTube. A vypadá to, že by film opravdu mohl zasáhnout mládež. Po premiéře filmu totiž padla i tato slova. Přiznám se, že teď čerstvě po shlédnutí, když jsem to viděl, tak teď už jsem na 100% přesvědčen, že to smysl má, protože to aktivuje jakoukoliv povahu u mladých lidí, protože tak, jak tam bylo To nedáš, to prostě zanechá stopu. Neodcházej, louky dál nám vedou, a ty slunce dál nás dej. Čavá bude léta, je navždy někde v nás, šápy neodlétá, když žava se vrací zas, a když se někde schová vrací, tvoje slunce zašeptej, mé indiánské léto, neodcházej. Systém ARES ČSD nabízí cestujícím řadu výhod. Místo v žádaném vlakovém spoji může cestující rezervovat až 30 dní před odjezdem. Vlastní místenku si vyzvedne kdykoliv až do termínu, který je uveden na dokladu o rezervaci. ARES je řecký bůh války, ale byl to také automatický rezervační systém československých státních drah. Vycházel z východoněmeckého systému Apple a jeho dodavatelem byl tamní kombinát Robotron. První jednání proběhla v roce 1981. Zkušební provoz začal v roce 1986 a ze stejného roku pochází i náš film. ARES první generace skončil v roce 1993, kdy byl nahrazen novým se stejnou zkratkou. Pokladní zadá údaje na klávesnici terminálu a prostřednictvím přenosové sítě výpočetnímu komplexu. Počítač zadání vyhodnotí. Pokud lze všem požadavkům cestujícího vyhovět, vydá o tom informaci, kterou rezervační terminál zpracuje ve formě dokladu o rezervaci míst. Na dokladu o rezervaci je uvedeno referenční číslo dokladu, doba platnosti, počet osob a vozová třída, číslo vlaku, nástupní a cílová stanice, datum a čas odjezdu. Místa jsou pro cestujícího blokována až do dne uvedeného na dokladu.
ARES znamenal značný pokrok. Do té doby bylo možné rezervovat místenku nejpozději den předem. Vyzvednout ji bylo nutné nejpozději 6 hodin před odjezdem vlaku. Často se stávalo, že na jedno sedadlo měli místenku 2 cestující. Na základě předloženého dokladu o rezervaci zadá pokladní údaje počítači. Podle referenčního čísla a čísla vlaku vyhledá počítač informace a terminál vytiskne doklad. Cestující obdrží místenku na objednaná místa. Pokud by si cestující nevyzvedl místenku v daném termínu, jsou rezervovaná místa automaticky uvolněna prostřednictvím automatické anulace. Ve filmu můžeme vidět pokladnu pražského hlavního nádraží s terminálem a jehličkovou tiskárnou, modem, kterým byl systém napojen na přenosovou síť, a magnetickou diskovou paměť s kapacitou 100 MB. Systém ARES ČSD nabízí cestujícím možnost zakoupit místenku i bez předchozí rezervace. Požadavky cestujících počítač zhodnotí. Pokud lze všechny požadavky uskutečnit, vystaví terminál odpovídající místenkový doklad. Spolu s údaji pro cestujícího jsou na místence některá data služebního charakteru. Místo a datum vydání místenky, pořadové číslo, referenční číslo místenky a znak, který chrání výdej místenky před zneužitím. Referenčního čísla na místence využije počítač v takovém případě, kdy se cestující rozhodne zrušit nebo částečně zrušit zakoupená místa. Cestující musí vrátit původní doklad a zadat své nové požadavky. Počítač provede částečnou anulaci míst. Na základě nových požadavků cestujícího vydá terminál doklad s nově prodanými místy. Cestující obdrží nový doklad a peněžní rozdíl mezi starou a novou místenkou. Automatizovaný systém ARES ČSD umožňuje společně s výdejem místenky i prodej jízdenky. Samostatný prodej se však nerealizuje. Cestující mají možnost zakoupit jízdenku z nástupní stanice, kde je umístěn terminál, do všech stanic v síti ČSD. U vzdálenějších cílových stanic nabízí systém ARES ČSD volbu až 3 směrových cest přes různé nácestné stanice. Protože systém ARES vydává jízdenku pouze jako doplněk místenky, může cestující žádat jízdenku toliko pro rychlíky a spěšné vlaky s místenkovými vozy první a druhé třídy. Kromě běžné jízdenky vydává systém ARES ČSD i jízdenky zpáteční, jízdenky zpět do místa, kde byly vydány místenky, a výdej doplatku na první třídu vozovou. Všechny základní služby, které poskytuje automatizovaný systém ARES ČSD, mohou cestující využít ve 2 variantách. Za prvé jako jednotlivou objednávku pro maximum 6 osob. Jednotlivou objednávku realizuje systém zásadně do jednoho vozu a pokud možno i do jednoho oddílu. Systém ARES ČSD však může realizovat i skupinovou objednávku až pro 72 cestujících. Skupinová objednávka například pro 50 cestujících rezervuje místa v několika oddílech místenkového vozu, případně ve více vozech železniční soupravy. Pro každý vůz získá skupina vždy jeden místenkový doklad. Skupina obdrží tolik dokladů, v kolika vozech soupravy bude realizován jejich požadavek. Automatizovaný systém rezervace míst na železnici má kromě vysoké kapacity a pestrosti poskytovaných služeb také vysokou spolehlivost. Každý případný omyl nebo chybu počítač podchytí a okamžitě informuje obsluhu terminálu. ARES ČSD současně nabízí řadu efektivních programů pro racionální řízení železniční přepravy. Pohledem do výpočetního střediska Ústředí výpočetní techniky dopravy jsme se rozloučili s rezervačním systémem ARES první generace.
Zkratku ARES využívali i systémy druhé a třetí generace. Dnes je u Českých drah provozován systém Unipok, univerzální pokladna. Cestující si už ani neumějí představit, co znamenalo kupovat místenku v době předpočítačové. Nastává zima a tak se příště podíváme na to, jak na ní připravovali sdělovací a zabezpečovací techniku. Náš divák Vít Dvořák objevil na YouTube video, které mu hodně zvedlo náladu. My jsme mu dali název Kdo si hraje, nezlobí. Sláva nazdar výletu, tak jsme projeli prakticky celou Českou republiku a jsme v závěru tohoto vydání magazínu Pozor vlak. A co následuje? No, následuje přece soutěž. Máš otázku? Jasně, ptáme se na to, jak dlouho by měla trvat doprava slovenské Strely a hrajeme o 3 tyto nádherné knížky od Koně z Přešky po supervlaky. Je to tak. Pokud znáte správné odpovědi, tak ji zasílejte na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. prosince. No a my se asi loučíme. Ne, ještě bychom chtěli popřát fanfárové Vánoce, protože se uvidíme až po svátcích. A mějte se krásně a železnici zdar! Sláva nazdar výletu, tak jsme projeli prakticky celou Českou republiku, ale jsme v závěru tohoto vydání magazínu Pozor vlak. A co následuje? No, co následuje? Je tady soutěž a ty určitě víš otázku. Ptáme se na to, jak dlouho... Ano, ne, prosím, spletl jsem se, omlouvám se, už nikdy v životě neudělám. Ahoj, ty jsi teda do lístekvy. Ahoj. My si tě půjčíme na chvilku na kameru. Ahoj, slečno. Nechceš, jo? A víš, to máš napavaný. No máš vy. No ahoj.